Zázrak, jo? Já jsem si psal poznámky ke kázání a najednou se mi tam objevily nová slova napsané. Takže uvidíme, jestli se nechám inspirovat i jima. Že, Esťo? A ne, když necháte své poznámky ležet jen tak ladem. A... Ale moc se mi líbí tady to, co je napsané úplně na začátku. Galda je frajer. Tak to je asi jako inspirované, si myslím. Tak já se přidávám k vítání. Já jsem moc rád, že tady zase můžu stát před váma. A je to pro mě fakt radost vidět známé tváře. I ty, co se mi pořád posmívají, že Evžena a Bohušu. Ale já už je mám trochu zmáklé, protože začali chlapci chodit na skupinku k Čendovi. Takže tam je snad vychováme. Můžete se za to modlit, prosím vás, jo? Je to dost velký úkol. Ale pracujeme na tom. Já se vám na začátku... Ne, já začnu vtipem. Nikdy nezačínám vtipem, protože když jsem to dělal na alfách, tak se většinou lidi smáli tomu, že neumím vyprávět vtipy. Ale dneska to risknu. Je takový už fousatý vtip, jakože hodně starý, ještě starší než já. A ten vtip je o tom, že jedno ráno tak chlapík vstává v neděli do sboru, do církve, ale vlastně moc nevstává, vždycky vyleze jednou nohou, pak zase zaleze pod peřinu. A za manželka za ním přijde a říká mu, ty Zdenku, jako mohl bys dneska jako vstát a jít jako do té církve, ale mě se nechce. A za chvilku, no ale už bys opravdu měl vstávat, za chvilku to začne, ale mě tam nikdo nemá rád. A tak za 5 minut přijde znovu a říká, a už vážně vstávej, musíme tam jít. No ale vždyť mě tam ani nikdo nebude poslouchat, nebude se na mě těšit, co bych tam dělal? No ty tam už musíš jít jenom kvůli tomu, že jsi kazatel. A možná vám připadne, že pastoři to mají povinně, radovat se v neděli s tom, že jdou na bohoslužbu, ale není to tak vždy. Prostě nás umlčte Bohuše, jo. Ale zase na druhou stranu ti děkuju, protože ty se směješ mým vtipům vždycky. I když ostatní ne, jo. Ale přiznám se vám, že taky někdy se mi nechce ráno do sboru. A teď se mi to stalo v létě, když jsme měli pár dní volna. A já jsem byl slavněný vdovec, rodinu jsem odeslal za babičkou do Brna a užíval jsem si toho, že mám doma klid úplný. A říkal jsem si, to bude jako zázračných několik dnů. První 3 dny mě to bavilo a pak ten 4. už jsem začal dostávat depku. Říkám, tady jsem úplně sám, jo? Tady fakt nikdo není, nikdo tu neřve, nikdo po mě ničím neháže. Říkal jsem si, tak já jsem úplně jako opuštěný. A právě přišla neděle a já jsem zrovna neměl žádné nějaké velké povinnosti. Říkám si, tak jako půjdu z toho sboru, když tam ani nekážu, nic nedělám, musím tam vůbec chodit a vždy mi tam nikdo nemá rád. A fakt mi to napadlo, tady ty myšlenky. Ale nakonec ve mně zvítězila nějaká zodpovědnost, jsem si říkal, tak půjdu do toho sboru. A byl jsem velmi příjemně překvapený tím, že proběhly bohoslužby a po bohoslužbách jsem se jenom pár lidem zmínil, že prostě jsem zrovna slavněný vdovec a nemám co na práci. Tak oni hnedka, no tak pojď s náma na pizzu, půjdeme prostě někam společně na oběd. To, že sice pak jsme 2 hodiny čekali na pizzu, nebudu rozebírat. A nakonec jsme s náma odešli, ale ty 2 hodiny byly velmi příjemně strávené. Ten zájem byl citelný. A pak jsem to jenom před Danem prohodil, že jsem slavněný vdovec, že nemám dneska nic na práci a Dan hnedka, tak přijď za náma, budeme opékat pekáčky a budeme spolu. A bylo to super. A já jsem si najednou uvědomil, že v církvi, že církev opravdu je jako kdyby složená z toho božího, ale zároveň z toho lidského. A Bůh se častokrát projevuje i skrze nás, skrze lidi. I skrze ty úplně obyčejné vztahy. A pro mě, až vám to může připadat obyčejné, tak pro mě to bylo velké svědectví o tom, že tady do toho sboru patřím. A že tu nemám jenom zaměstnání, úkol, povolání, ale jsem toho součástí. A jsem součástí těch vztahů. A já bych o tom chtěl mluvit dneska, jak vlastně by církev mohla vypadat, měla vypadat. A možná si vzpomenete, kdysi dávno tady zaznělo také proroctví o tom, že jeden člověk má chytnout k sobě ještě dalšího 1, 2 lidi a držet se společně a podpírat, aby mohli projít životem s radostí, s nadšením
a když mají nějaké těžkosti, se mohli za ně podepřít. Já nevím, jestli jste někdy viděli, jak se hraje hra Demonstrace. A royalisti to milujou, my jsme teďka hráli v Srbsku v létě. To je o tom, že lidi se chytnou takhle jako kdyby loktama k sobě, sednou si na zem, vytvoří kruh a další hromada lidí má za úkoly roztrhnout. A když by tam seděl jeden člověk, tak těch 20 lidí ho sebere a odnese pryč a nic neřeší, že? Ale takhle, když tam sedí těch 10 lidí a jsou zakleslí rukama, nohama a teďka je roztrhávají, já jsem teda skončil druhý, jo? Z těch 20, co roztrhávali, ale taky jsem potom měl šrámy úplně všude po celém těle. Ale je to strašně hezká ilustrace toho, jakou obrovskou sílu má společenství, když za sebou stojí, když se podpírá. Když ti lidi se prostě chytli a nechtěli se pustit, tak to tam na ně muselo naběhnout hromada lidí, aby je roztrhli. A bylo to skoro nemožné. A to je takový krásný obraz toho, co Bůh chce, aby vypadal, jak by má vypadat církev. Že se držíme společně a prostě nás nikdo rozhrne. Ale jak na to? Jsou nějaké nápady, myšlenky v Bibli o tom, co pro to můžeme udělat? Já jsem slyšel teďka strašně hezký výklad listu Efeským a já bych rád některé z těch myšlenek dneska použil od Davea Bettyho a mluvil o nějakých 5 radách, jak se vzájemně podpírat. A jak budovat vztahy, které prostě jsou živé, které jsou pevné, které jsou stále. A mě vždycky fascinuje, že prostě, když si klademe aktuální současné otázky a problémy a těžkosti, tak na ně nacházíme odpověď v Bibli. V knize, která je 2000 let stará, ale která je inspirovaná Bohem. Takže k nám pořád mluví. A mám rád různé webové stránky o nějakých vztazích a o růstu a podobně. A většinou tam jsou nějaké manažerské rady. Ale největší legrace pro mě je ta, že když se potom dostane na nějaké interné osobní vztahy, tak ty rady, které tam jsou, v 90% jsou ty samé rady, co nacházíme v písmu, které byly napsané už před 2000 lety, které ještě starší. Takže i na ty naše aktuální problémy můžeme najít odpověď Bibli. Jenom se o to musíme snažit. A já bych vám dneska rád pomohl. A mám tady jednu pasáž. Zkusíme, jestli bude fungovat moderní technika. Nebude fungovat. Tak, Míšo, asi to překlikni ty sám. Míšo, klik. Aha, ani Míša nefunguje. Takže nefunguje ovladač, ani Michal. Tak já vám to přečtu. Vy máte za úkol si najít v Bibli to taky. Je to jediná pasáž, takže nebudete muset moc listovat. Jestli máte Bibli v mobilu, tak to můžete zkusit, jestli vám to funguje. Je to list Efeským, 25. až 32. verš 4. kapitoly. Takže 4.25 a dál. A je tam celá taková pasáž, kterou vám přečtu. Proto zanechte lži a mluvte pravdu každý se svým bližním. Vždyť jsme údy téhož těla. Hněváte-li se, nehřešte. Nenechte nad svým hněvem zapadnout slunce a nedopřejte místa ďáblu. Kdo kradl, ať už nekrade, ale raději přiloží ruce k pořádné práci, aby se měl o co rozdělit s potřebnými. Z vašich úst, ať nevyjde ani jedno špatné slovo. Ale vždy jen dobré, které by pomohlo, kde je třeba, a tak posluchačům přineslo milost. A nezarmocujte svatého Božího ducha, jehož pečeť nesete pro den vykoupení. Ať je vám vzdálená všechna tvrdost, zloba, hněv, křik, utrhání a s tím i každá špatnost. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Tak už to tam je. Výborně. A je tam 5 takových krásných myšlenek. Myšlenek? Myšo? To asi nebude fungovat nikdy. Nevadí. A které bych chtěl se nad nima zastavit. Úplně na začátku, ještě než se dostanu k těm 5 myšlenkám, tak je tam jedna důležitá věc, která vyjadřuje náš postoj, který v tom všem bychom měli mít. Je tam napsané, zanechte lží, mluvte pravdu každý se svým bližním. Proč? Vždyť jste údy, vždyť jste orgány jednoho stejného těla. A je tam použité slovo v řečtině aleon, které znamená stejné, že jsme k sobě patříme, že jsme propojeni. Je to něco, kdy člověk prostě k někomu náleží. Najednou už se nepohybujeme ve vztahu, já ti něco dám, ty mi něco dáš.
Já si něco koupím, dám ti peníze, ty mi za to dáš nějaký výrobek. Já na tebe budu hodný a očekávám, že na mě taky budeš hodný. Ale už takhle najednou přestáváme přemýšlet, protože jsme jedno tělo. Přece ruka neříká furt noze, prostě noho makej, já jsem dneska strašně moc pracoval u toho lisu. Jo? Ne, je to jedno tělo, které prostě cítí stejně, které k sobě patří. Kde nejsou, kde si lidé navzájem neříkají, co musíš dělat a co já pro tebe udělám. Ale najednou je to něco propojeného, něco spojeného. A strašně hezký obraz se mi k tomu napadl z našeho sboru je, když občas máme setkání vedoucích zborových, tak jsme začali dělat hostiny agape. Původně to byla taková nouze, protože jsem si říkal, nemáme čas uvařit, tak zkusíme lidem říct, že uděláme hostinu agape. To znamená, ať každý přinese to, co má nejradši k jídlu a udělá toho dvakrát tolik, než by sám snědl. A dělá pro sebe a ještě pro někoho dalšího. A říkal jsem si, no tak je možné, že tam budeme jíst jenom tu suchou veku, co přinesu já, ale necháme se překvapit. A byl jsem hrozně moc příjemně překvapený, že z té skupiny všichni donesli něco k jídlu. Každý fakt donesl to, co měl nejradši. Takže někdo tam přinesl ovoce a zeleninu. To nechápu, že má rád, ale jsou i takový lidé. A někdo tam přinesl buček, to už bylo mnohem lepší, jo? A najednou jsme měli plný stůl jídla, protože někteří přinesli ne jednou tolik, ne přinesli pětkrát tolik. Protože když říkali, tak když jsem vařil ten guláš, tak to neprovaří pro dva lidi, ne? Takže najednou byl stůl úplně plný věcí a plný jídla, kde jsme potom chodili jenom vybírali, co nám chutná. Bylo nám pak hrozně špatně, ale bylo to strašně dobré. Že člověk ťápal páté přes deváté. Ale to je příklad toho, co znamená být spolu. Už to není o tom, dám ti rohlík, ty máš kousek salámu. Ale je to o tom, dejme to na hromadu a pojďme se z toho radovat společně. A najednou stane takový malý zázrak. Že je to rozmnožené, že je to najednou mnohem víc, než jsme si mysleli. A to je hrozně důležité si uvědomit, když se budeme bavit o těch pěti myšlenkách, jak vzájemně žít v církvi, jak vzájemně budovat hluboké vztahy. A je tam ještě jedno tajemství, že to tělo není jenom propojené navzájem, ale v písmu je napsané, že hlavou toho těla je Kristus. Takže když si takhle společně sloužíme a sdílíme se o věci a o pocity, o myšlenky a vzájemně si sloužíme, tak v tom všem můžeme zažívat i Boží dotyk. Protože hlavou toho těla je Kristus. My někdy máme tendenci rozdělat duchovní a neduchovní. Teď jsem duchovní, protože se modlím, teď jsem neduchovní, protože s někým mluvím. Teď jsem duchovní, protože zvedám ruce u chvál, teď jsem neduchovní, protože jenom někomu hlídám dítě. Ale v Bibli to tak není rozdělené. Cokoliv děláme, ať žijeme či pijeme, máme dělat ke slávě Boží. Cokoliv se může stát velice duchovní v uvozovkách. A naopak spousta našich duchovních činností se možná jednoho dne ukáže, že to byla jenom nějaká náboženská rutina. Takže kdykoliv to děláme se správným postojem, tak v tom se může projevat Bůh. A ještě jedna důležitá věc, když fungujeme jako tělo, tak najednou se ztrácí ta naše tendence na takové trošičku vydírání a nároky. Já jsem pro tebe udělal tohle, tak ty bys si měl udělat toto. A já jsem na tebe teďka hodný, tak čekám, že na mě budeš hodný další celý týden. Ale v tom Božím těle to funguje tak, že prostě dáváme druhým bez nároku na to, že by nám to někdo měl vrátit. To je ta nezištná láska, že nečekám zpátky. A můžu to tak dávat, protože Bůh dává mě. Takže společně, jako orgány, ruce, nohy, hlava jednoho těla. Klik. Víš, jo? No to jsem zvědav. Tak nic. Ne, protože mířím na počítač, takže sloup mi nevadí. Tak nevadí, Mišo, když klikneš dál, pěkně prosím, tak tam mám pět myšlenek, o kterých bych chtěl mluvit a které jsem v tom textu našel. Začíná to, já to ještě jenom přečtu, ten začátek, proto nechte lží a mluvte pravdu každý se svým bližním, vždyť jste údy téhož těla. Hněváte-li se, nehřešte. Nenechte nad svým hněvem zapadnout slunce a nedopřávejte místa ďáblu. Ta první myšlenka, která je tam obsažená, je rychle řešme konflikty. To jsou tam ti dva manželé, co sedí v autě. Anglicky je tam napsané
A když se rozčilíš, tak nehřeš. A je tam vlastně ten verš přepsaný znova. A je to taková typická scéna, manželé to možná už někdy zažili, že sedí v tom autě, jsou v jednom autě, na sedečka vedle sebe, ale myšlenkově jsou vzdálení tisíce světelných let. A nebo se o to aspoň snaží. A my se díváme, jestli se, jo, někteří manželé se usmívají, takže asi vím, o čem mluvím. A máme rychle řešit konflikty. A je tam varování, vyřeš si svůj konflikt co nejdřív, jinak otevřeš dveře ďáblu. To je závažné, že? Když člověk nechá nějaký konflikt, nějakou myšlenku, něco nedořešeného, tak se může stát, že se to postupem času začne prohlubovat. Může se začít stát to, že začínáme ve své vlastní hlavě rozjíždět myšlenky. Mně se to stává docela často, nevím jak vám. Ale když se na někoho naštvu, tak pak si říkám doma, no ale já bych tomu člověku vlastně měl říct tohle. A vlastně ten člověk je takový hlupák. A on se chová takhle za takhle. A on by mi určitě řekl na to tohle. No a tohle on si určitě myslí. A já mám na vás otázku. Myslíte si, že to, co slyšíte ve své hlavě jako odpovědi toho člověka, jsou jeho skutečné odpovědi? Nejsou, že? To jsou myšlenky, které se vám tam najednou objevily, které jste si vy sami stvořili, anebo vám tam dokonce ten zlý podsunul, protože jste mu otevřeli dveře. A často se stává, že potom ty věci v hlavě začnou cirkulovat a nabalovat se jako sněhová koule. A taky vzniká filtr, skrze který si potom vysvětlujeme všechno, co ten člověk dělá, když necháme nějaký problém otevřený. Když je něco otevřeného, tak najednou si říkáme, no ale ten člověk, on sice udělal to samé, co vždycky, každý den, ale dneska, jak si ta moje manželka čistí zuby, tak mi tím chce něco vyjádřit. Ona si je vlastně čistí dneska tak agresivně, že tím chce jako určitě jako zlomit svůj kartáček a pak bude používat můj. Takže ona mi chce ukrást můj kartáček. Chápete, jak jsou to někdy nesmyslné věci, které se nám tvoří v hlavě, jenom proto, že jsme na začátku nešli a něco neřešili? Někdy si říkáme, musím si všechno perfektně ujasnit a říct, kolik procent je tvoje chyba, kolik procent je moje chyba. Ale to jsme zase u toho vztahu takového transakčního. To mi dáš, já dám tobě. Ale pokud ty konflikty řešíme s postojem, my máme společný vztah, který byl něčím porušený, který byl něčím pošpiněný, pokažený a pojďme ho společně vyřešit. Tak najednou už to není o tom, že jdu řešit konflikt, abych toho druhého sejmul, ale jdu řešit konflikt, protože mi záleží na tom společném vztahu. Jdu řešit něco, co je prostě problémového, co chci, aby jsme společně, co jsme společně uzavřeli. Takže první rada, která tam je napsaná, řešíme naše konflikty rychle, pokud je to jenom trochu možné. Jsme údy tého štěla, hněváte-li se, neřešte, nenechte nad svým hněvem zapadnout slunce a nedopřejte místa ďáblu. A pak to pokračuje dál. Kdo kradl, ať už nekrade, ale raději přiloží ruce k pořádné práci, aby se mělo o co rozdělit s potřebnými. Nechci mluvit o tom, že by tady někdo někoho okrádal, to si myslím, že se neděje. Ale je tady strašně hezky pojmenované to, že to, co máme, tak máme vlastně pracovat ještě víc, abychom se mohli podělit s druhými. Že nepracuji jenom pro sebe, ale jsem ochotný udělat ještě další krok, abych byl štědrý. Takže druhá myšlenka pro vztahy, které jsou plné a živé, jak o tom mluví ten list Efeským, tak je štědrost. Nejenom, že nekradu, nejenom, že si neberu to, co mi nepatří, možná i v těch vztazích, ale naopak pracuji na tom, abych mohl dát ještě víc, abych mohl dávat. Mě u toho vždycky napadne to, když u nás děláme nějaké akce pro mládežníky, týmy, skupinky a podobně, tak moje žena Miriam je úžasná kuchařka. Amen. Amen, děkuji. Amen. A je taky trochu šílená v tom, že vždycky toho udělá tolik, že ji musím jako v tom bránit. Vždycky říkám, nedělej toho tolik, oni si to stejně nezaslouží. A ne, já je mám ráda, udělám ještě třikrát tolik. A proč se s tím tak moříš? Udělej jim prostě suchý chleba s máslem. Ale ne, já jim chci dát ještě víc. A vždycky si říkám, má to smysl, jako kdyby
investovat do toho peníze. Každé to setkání totiž není úplně levné. Když děláte pořádné jídlo pro 10 lidí, tak pak někdy skončíte na 700 za setkání. A najednou si říkáte, no a stálo to za to? A já vidím, že stálo. Že to stojí za to, protože lidi jsou, z toho mají radost a moje vlastní děti jsou z toho nadšené. Že k nám přijdou lidé na návštěvu, jsou spolu s náma, že si s nima hrají, že s nima blbnou. A najednou to požehnání se násobí. Nejenom, že jsou požehnání mládežníci a lidi, co k nám přišli, ale je požehnána i moje vlastní rodina. Že člověk štědrý, tak Bůh na to slyší a bude dál jednat. Ale člověk nemá být štědrý, protože si člověk říká, tak já udělám něco a Pane Bože, ty mi to vrať. Ale dělám to, proč mám rád lidi, proč jim chci pro ně být požehnáním. Takže nejenom, že nemáme krást, ale je tam napsané, ať raději přiloží ruce k pořádné práci, aby se měl o co rozdělit s potřebnými, aby mohl dávat dál. Nejenom, že nikomu nic neberu, ale ještě pracuji navíc, aby mohl dávat být požehnáním pro další. A můžu přemýšlet nad tím, dneska, třeba ráno, když stanu, je něco, co můžu nikomu dát navíc? Nějaký kousek svého času, nějaký peníz, nějaký dárek, nějaké povzbuzení. A ne protože musím, ne protože jsem si to naplánoval, ne protože to mám na seznamu svých povinností, ale protože chci být štědrý, jako je Bůh štědrý ke mně. Třetí myšlenka, když půjdeme dál v tom textu, tak to pokračuje. Z vašich úst ať nevyjde ani jedno špatné slovo, ale vždy jen dobré, které by pomohlo, kde je potřeba, a tak posluchačům přineslo milost. Z vašich úst ať nevyjde ani jedno špatné slovo, ale vždy jen dobré, jež by pomohlo, kde je potřeba, a tak posluchačům přineslo milost. Máte lidi ve svém okolí, se kterými když přijdete a bavíte se s nima, tak potom odcházíte a jste povzneseni? Máte radost? A cítíte se přijati? Častokrát se setkáme s lidmi, kteří mají právě opačný efekt. Když se s nimi potkáme a vracíme se domů a jsme vyčerpaní, unavení, skoro se cítíme špinaví z toho, co jsme slyšeli. A nebo jenom odcházíme s tím, že to bylo fajn pokec, ale vlastně nevím, o čem to bylo. Ale není skvělé mít lidi, kteří prostě, když s nimi mluvíme, tak nám říkají slova, které nás pozbudí, které nás pochválí, které nás nasměřují, které nám poradí. Mám pár takových lidí ve svém životě, s kterými se setkám, tak z těch setkání odcházím a mám hlavu nabitou nápadama, co bych mohl dělat. Cítím se, že někdo si váží toho, co dělám a jaký jsem. A nebylo by skvělé, kdybychom každý takovým byli pro druhé, že my sami budeme takové slovo přinášet druhým lidem? Není špatné bavit se o fotbale, ani o hokej. Ale přemýšlíme nad tím, jestli můžeme někdy přinášet i slova, které ty lidi pozbudí, které pro ostatní budou opravdu slovy milosti. Já jsem teď na jaře byl na takovém výletě několikatídenním se svým kamarádem Markem Krupou. A ač zní jeho jméno česko-polsky, tak on je ve skutečnosti Američan. A strávili jsme několik hodin ve vlaku, když jsme jeli. A já jsem během těch několika hodin mluvil právě o svých snech, o svých přáních, o věcech, ve kterých jsem zmatený, ve kterých si nejsem jistý, a o věcech, které bych si hrozně moc přál, ale vůbec netuším, jak bych je mohl uchopit, jak bych do ní mohl vstoupit. A on mi většinou toho času jenom naslouchal, pozbuzoval a jenom párkrát zbokal to, co jsem řekl. Ale udělal to ze srdce. A když jsem potom vystoupil z toho vlaku, tak jsem si říkal, jo, to je možné. Je možná, aby ten sen, který mám, se uskutečnil. Buďme lidmi, kteří ostatním přináší slova milosti. A prosím vás, to neznamená, že od teďka musíme furt jenom používat náboženské výrazy v každém rozhovoru, který máme. Prosím vás, o tom nemluvím, jo? Jestli toto se mi stane, tak si mi nepřejte. Ale to je o tom, že se zajímáme o druhé, pozbuzujeme je, nasloucháme jim a vedeme je dál. Když se podíváme na ten text, a další kazatel, výborně, vyrůstá nám tady nová generace. A když se potom podíváme dál v tom textu, tak je tam napsané, ať je vám vzdálená všechna tvrdost, zloba, hněv, křik, utrhání a s tím i každá špatnost. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh odpustil vám.
Takže nejenom, že máme ostatním dávat slova milosti, ale máme být na druhé laskavý. Co to slovo laskavý znamená? Já jsem nad tím hodně dlouho přemýšlel, protože jsem z rodu Galdů a my jsme takový tvrdáci, drsňáci. Kdyby to někdo z naší rodiny popíral, tak kecá. A takže jsem nad tím sám musel přemýšlet, co vlastně slovo laskavý znamená. Než mi pomohlo, že jsem si řekl opak. Co je opak slova laskavý? Tvrdý. Nelaskavý, no. Takže neděkuji, že jsi mi pomohl v myšlenkovém procesu. Ještě nějaký nápad? Opak slova laskavý. Drsný. Zlý, hnusný. Aha. Ale my máme být laskaví. Buďte k sobě navzájem, zase tady to slovo navzájem, společně. Laskaví. Laskavost je něco jako, mě se hrozně moc líbí obraz, že to je něco jako hudba ve filmu. Když se díváte na nějaký film, tak ve většině filmů, v 99%, tam běží nějaká hudba jako pozadí, která ty emoce ještě víc zdůrazní. Když se díváte na akční film, tak prostě to tam jako hřmí a rachotí a vy jste úplně našponovaní, co se stane s tím hrdinou. Když je romantická scéna, tak tam jedou nějaké ty smyčce a člověku ji ukápne slza. A kdybyste se na tu samou scénu dívali bez hudby, tak byste možná byli překvapení, že ten dopad na váš život bude možná poloviční. Že si možná některé věci tak neprožijete, neužijete. A stejně tak je to s laskavostí. Můžete tu samou věc člověkovi říct různými způsoby. A to moc dobře znáte, že? My jsme teďka byli na táboře a hráli jsme tam asi na toho Asterixe Obelixe, že moje vlasy, to vám připomíná toho Obelixe. Jak mě nabarvili a tvrdili mi, že to půjde smít. Už to jsou 6 týdnů. Děkuju. Ale už to odrůstá, tak mám dvě varianty. Buď to si to jako nechat stáhnout, nebo celý do zelena. Ale rákosnička ještě na táboře hrát nebudeme. Doufám. Takže laskavost je něco jako ta hudba v pozadí, která vlastně určí to, jak vlastně ty věci lidem říkáme, jak s nima jednáme, jak s nima mluvíme. Můžu říct někomu, dones mi to kladivo. A můžu mu říct, dones mi to kladivo konečně už, kde furt jsi? A tomu můžu říct, drahoušku, můžeš mi donést to kladivo, prosím tě? Asi jste, co je horší? No, každému podle jeho gusta, že? Ale laskavost je o tom, že ty věci říkám správně. Nemusím je přesladit, že? To jsem zahrál. Ale laskavost je o tom, že prostě žiju život, ve kterém je zájem o druhé. A poslední věc, kterou jsem tam našel, takže když se podíváme ještě zpátky, máte tam ty dva naštvané, to znamená, řešte své konflikty rychle. Je tam ta krabička od zápalek, co dostává sušenku, to znamená, buďme štědří k sobě navzájem. Jsou tam písmenka rozházané, slova, to znamená, aby naše slova byla slova milosti vůči druhým lidem. A teď jsem zapomněl, co je co, ty jo. Štědrost je ta krabička od zápalek, co dostává sušenku. Mhm. A pak je tam laskavost, a to je to, jak tam ten človíček jde s tím kyblíkem, a ono to není z dálky vidět, ale on tam rozhazuje srdce. A ty srdce mu zase vyrůstají. Takže to je laskavost. A poslední je milosrdenství. Je tam napsané, abychom byli k sobě navzájem milosrdní. Aby jsme si dokázali odpouštět. Aby jsme k sobě byli velkorysí. A aby jsme nesoudili druhé hned, když se jim něco nepovede. Když se zachovají nějak špatně. A dokonce, aby jsme nebyli ani překvapeni z toho, že ostatní hřeší. Protože my sami taky hřešíme a děláme chyby a ubližujeme druhým. Někdy dokonce záměrně. Když se podívám do svého vlastního srdce, kolikrát se nám to stalo. Když jsme někomu ublížili a udělali jsme to naschvál, protože jsme se chtěli třeba pomstit, protože jsme byli naštvaní. My sami nejsme dokonali a Bůh nám ty naše nedokonalosti odpouští a proměňuje nás. A tak bychom neměli být překvapeni z toho, že druzí jsou taky nedokonalí. Že druzí také hřeší a dělají chyby.
Milosrdenství je o tom, že si uvědomuji, že já mě samotnému bylo odpuštěné a proto dokážu odpouštět dál. A pro mě v tom je velkým příkladem Thomas Manda. Já jsem totiž přišel na jedno velké tajemství. A proč tu Tomáš není? Že? Není tu? Tak já mám ho prokecnu, jo? Já jsem si vždycky říkal, jak ten člověk vydržel, po jak dlouho? Je to 30 let sloužit v církvi? 35? Od 15? 35 let prostě radit lidem v jejich problémech, poslouchat všechny ty těžkosti a řešit všechny ty problémy. A přitom jako kdyby vnitřně se nezhroutit z toho. A já jsem řešil na to, na jeden z důvodů, proč se to Tomášovi daří. Proč dokáže odpouštět. Protože když mu někdo ublíží, tak dokáže odpustit. Nedrží si to v sobě, neroste v něm hořkost, která by ho nakonec pohltila, ale dokáže tomu člověku i odpustit, jak jde dál. Teď zrovna nedávno, před 2 týdny jsme se bavili někde s Tomem a on jenom říkal, že byl naštvaný na nějaké lidi. A říkal, no ale pak mi došlo, že vlastně jsem naštvaný potom už jako nejenom na ty lidi, ale i doma, na svoji rodinu. A že roste ve mně taková nějaká hořkost a naštvanost vůči všem. A v tu chvíli jsem se zastavil a prozkoumal jsem svoje srdce. A zjistil jsem, že prostě jsem neodpustil nějakým lidem. A tak jsem jim odpustil. A teď jsem z toho svobodný a můžu zase jít dál. A já jsem si říkal, aha, tak takhle to funguje. Když mi někdo ublíží, tak samozřejmě mám právo mu říct svůj názor, mám právo za ním přijít, nějakým způsobem v lásce pokárat, ale mojí zodpovědností je mu odpustit. Mně samotnému bylo odpuštěné. Hrozně moc. A myslím si, že to platí o každém z nás. Každému z nás je každý den hrozně moc odpouštěno. Jsme zasypáváni Boží milostí. Když se podíváte kolem sebe v tomhle státě, tak máme tak obrovskou milost od Boha, že žijeme v místě, kde je mír a klid, v místě, kde se neválčí, v místě, kde máme pitnou vodu doma v nám teče z kohoutku. Když jsme byli v Srbsku, tak jediné místo, kde tekla pitná voda v 3000 vesnici, bylo uprostřed náměstí taková kašna, to stříkalo. A kdokoliv se chtěl napít, tak musel prostě sebrat kanistry a dojít, naplnit je a donést je domů. Z kohoutku jim teklo něco žlutého, co ani místní nepili. A varovali nás, jak to nedělali, jak by nás asi odvezli nohama napřed se Srbska. Každý den je nám odpouštěno, neskutečně moc. Každý den děláme chyby, protože nejsme dokonalí, ale Bůh nás proměňuje, odpouští nám. A to samé my můžeme dávat nám. To je milosrdenství. A uzavřel bych to verše, který jsem přeskočil, ale který je hrozně moc důležitý. A nezarmocujte svatého Ducha Božího, jehož pečeť nesete pro den vykoupení. Já jsem si vždycky říkal, že zarmocování Božího ducha, že to je něco takového, jako že si špatně kleknu při modlitbě, nebo špatně se modlím, nebo špatně zpívám, nebo něco takového, jako takového duchovního. Ale tady je to napsané v rámci vztahu. Je to napsané jinýma slovy, když si dělá ten kontext, že tím vším špatným, co bychom dělali v těch vztazích, tak budeme zarmocovat Božího ducha. Částečně je díky tomu, že jsme součástí toho Božího těla. Kristus je toho hlavou. Myslíte si, že on neví, co se v jeho těle děje? Myslíte si, že ho to nebolí? Že ho nebolí to, že nenávidíte svého bratra nebo sestru? Že mu nemůžete nikomu odpustit? Že v vás roste nějaká hořkost? Jestliže jsme součástí toho Božího těla, tak Bůh to vnímá, cítí a trápí ho to. A proto nám dává naopak naději a sílu k tomu, abychom mohli rychle řešit konflikty, abychom mohli být štědří vůči druhým, protože on je k nám neskutečně štědrý. Abychom přinášeli slova milosti, protože on nás těma slovama pozbuzení zahrnuje každý den, když se vezmete do ruky Bibli. Abychom byli